Vozy kategorie MPV neboli velkoprostorové automobily bývaly svého času běžnou součástí nabídky většiny automobilových značek. Dnes jsou nahrazovány crossovery či SUV, v lepším případě, v horším ani to ne. Ostatně stačí se podívat Oplu. Kromě testované Zafiry Opel dřív nabízel také menší MPV Meriva. Dnes místo nich vyrábí Crossland a Grandland. Zafiru sice jako takovou si koupit můžete, ovšem pouze coby Zafiru Life a jedná se o osobní dodávku. První Zafira dorazila v roce 1999 a jednalo se teprve o druhé MPV Oplu. Když tím prvním byl model Sintra, který byl poněkud americký a jen se ve stejném roce, co přišla Zafira, přestal vyrábět. Nikoli proto, že by byl starý, ale z důvodu debaku v nárazových testech Euro NCAP. Druhé vydání přišlo v roce 2005 a testovaná generace dorazila v roce 2011. Paleta pohonných jednotek Zafiry C vychází z Astrie s tím rozdílem, že ne všechny motory v Zafiře byly stejné s Astrou. Základem je tady motor 1.4 turbo, čili připlňovaný čtyřválec s nepřímým střikováním benzínu. Nabízel se hned v několika výkonových verzích a také variantách, které se lišily technicky. Důležitá změna v životě Zafiry se udála v roce 2013, kdy dorazily dva zcela nové motory. Oba o objemu 1,6 litru. Jinak to byl zážehový 1.6 SIDI a dále znětový 1.6 CDTI. A prvně jmenovaný dělal společnost nám. Označení SIDI znamená, že motor má přímé střikování benzínu. Agregát jako takový je celkem pružný, výkonný, mohl by být ale hospodárnější. Zradit nás může odvětrávání klikové skříně. Pokud selže, mění se celé ventilové víko a oprava vyjde na 17 000 korun. Motor SIDI jako takový má rozvody poháněné řetězem, které jsou spolehlivé a nacházející se v přední části, to znamená na obvyklém místě. Horší to je s 1.6 CDTI, ta má rozvody také poháněné řetězem, ty jsou ovšem vedeny z opačné strany, to znamená mezi motorem a převodovkou. Bohužel občas selhávají a jejich výměna je velmi pracná a náročná a tedy drahá. U specialisty, máli se to udělat správně, počítejte s částkou až 50 000 korun. Zafira C je sice vozem MPV, to znamená zaměřený primárně na praktičnost a na rodinné použití, ovšem za její jízdní vlastnosti by se nemusel stydět ani velmi dobře naladěný kompakt. V podstatě můžeme říci, že pouze Ford C-Max, případně Grand C-Max nabízejí podobně naladěný podvozek. Jedním z tajemství skvělých jízdních vlastností Zafiry je řešení zadní nápravy. Ta je dvojího typu. Základní verze používá klasickou torzní příčku, která ničím nevyniká, ovšem lepší varianty ji mají doplněnou o tzv. Wattů přímovod, čili mechanismus, který zachytává vlastně odstředivé nebo příčné síly, které působí na zadní kola. Vozy třídy MPV jsou ale zejména o kabině. Zafira nabízí velmi dobrou variabilitu. Testovaný vůz byl v sedmimístném uspořádání. Třetí řada sedadel se velmi vtipně složí do podlahy zavazadelníku, který tudíž v podstatě neomezuje. A druhá řada sedadel je posuná se sklopními opěradly. Až do modernizace v roce 2016 se střední část palubky vyznačovala velkým množstvím tlačítek, které byly poněkud nepřehledné a hůře se ovládaly. Od roku 2016 část z nich převzal dotykový displej, přičem se zejména jedná o audio. Po té době je to lepší, nicméně platí i nadále, že ovládání klimatizace respektive ventilace je na samostatném panelu a mechanickými tlačítky. Testovaný Opel Zafira je roku výroby 2019 a do dnešních dnů stihl najet 100 000 km. Je tomu ale skutečně tak? Na to jsme se přijeli zeptat ke společnosti CEBIA, konkrétně Barbory Minxové. Dobrý den. My jsme toto auto prověřili, prověřili jsme u něho historii. Podle grafu najetých kilometrů nic neukazuje na stočení. Víme o tom autě, kdy bylo vyrobeno, máme tedy datum první registrace. Bylo prodáno v České republice jako nové a vidíme, že nemáme žádné záznamy o haváriích. Dále vidíme, že auto není evidované jako odcizené. Nebylo provozováno jako taxi v České republice. Pokud se podíváme na tato auta, která u nás v posledním půlroce klienti prověřovali, tak jsme zjistili, že 22% z nich mělo stočený tachometr. Nejčastěji se jednalo o vozy šedé barvy a zjistili jsme také, že 81% z nich mělo původ v České republice. U těch aut ze zahraničí je samozřejmě větší riziko, že s nimi nebude něco v pořádku, je tam větší riziko stočeného tachometru, havárií, a je důležité ta auta prověřovat. Zafira je téměř ideální auto pro mladé rodiny, jelikož je velmi variabilní a prostorná, zároveň ale zaujme i ty, kteří rádi řídí. A testované auto se dochovalo ve velmi dobrém stavu, takže bychom si ho klidně i koupili. Stačí mít 360 000.